Ahoj, pět jsem vás jí, Dr. Z, s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns z DLC Northlands. Oh, peníze, super. A pes štěká. Pes štěká, to znamená útok zleva. A možná i zprava. Ještě, že ne z prostředku, tam jsme absolutně nechráněni. Ještě, že ty démoni nepochopili, že na mě nemůžou útočit prostředkem, tyjo. To by jsme byli na tom oni špatně. Ještě, tak máme, my máme tady vybudované nějaké obrané postavení a my se musíme rozšiřovat, zase taky by to chtělo. Ten pes furt čeká, ale se už nemáš proč čekat. Já musím zbourat tohle a to se mi fakt nechce bourat, protože to je velký zdroj peněz do začátku, že jo. Ale brání mi to v rozšíření, no, to je trapný. Počkej, tak půjdeme doprava. Musíme najít tu pilu, to je prostě zásadní. Den 13. Ježišmarja, já už si zase nepamatuju, kdy jsou všechny ty zimy a tohle. Co je tohle? Co si zač? Hermit nějaký určitě, ne? Jasně. Za 4 drahokamy? Hele, počkej, to je pila, ne? To je pila. Nebo dřevorublický? Jo, to je ono. Super. Takže jsem neminul nic na minulém ostrově. Minule jsem nic neminul. Co je tohle? Takhle vypadají truhly nad drahokamy. OK, tak už víme. A tady už budou asi brzo nějaký portály, že jo? Protože tady rozhodně budou na tomhle ostrově nějaký portály už. Se líbí to pozadí tady, jak je udělaný, že tady máte vykreslený krás. Oh, OK, portál. Ale on je vypnutý, dobrý, tak půjdeme. Vždycky jak hvězdná brána, jo. Vypnutý. Další drahokamy, super. Jak je udělaný to pozadí, to je hezký, že tam jsou různě vyobrazený. Tady zrovna nějaký. Nějaká pevnost, nebo město, nebo co to je. Pomalu, že jo. By nám mohli poslat nějaký posily, sakra, ne? Jako, možná to je další ostrov. By to mohlo být. Tak, a jo. Tohle máme, takže máme upgradey. To znamená, že můžeme dále. Já potřebuji novýho mounta, novýho koně. Ten by tu měl být asi nějaký. Rozhodně bude nějaký na prvním ostrově, ale tam se ještě nějakou chvilku nevrátím. Já nevím, jestli zvládneme jít na druhý ostrov, nebo na třetí ostrov rovnou. A nebo jestli ještě chvilku vydržíme, nebo jestli tu zimu, jestli se k zimě dostaneme z tohohle ostrova. Na zimu. Uvidíme. Tak, upgradeováno, paráda, ty táhni zpátky. Já tě ještě využiju, já nevím, já ho nechci bourat, mně to přijde strašně. To přijde strašně brzo ho zbourat. Půjdeme se rozšiřovat nalevo, tam je zase tábor, ale... na lidi, na žebráky. Tak, máme dva lučišníky. Dva žebráky si ještě necháme. No. Hele, já je najmu. Je tady ještě někdo? Ne. Pes už čeká, to už jako útoče, jo? To je brzo nějak, čeče. To je nějak brzo takový útok. A on štěká, protože oni vyběhli a oni než doběhnou, tak to bude trvat. A ten lučišník tam je evidentně v klidu, jako nezájem. Už si káknul a běží. Tak jdeme. Musíme to tady. Musíme to tady vybourat. Utíkej, jelej. Máš určitě plno mincí u sebe. Plno jednu. To je, ty žebráci mají víc pomalu. Kurník. Tak jo. Já mám docela dost peněz a docela dost drahokamů. Drahokamy musíme za něco utratit. Hele, pičkej, máme mapu, ne? Vidíme mapu. Vidíme mapu a vidíme obrysy. A tohle bude... Nebo tohle bude? Wow. To je pes. To je dřevorubec jako ta pila, že jo? Protože ty ikonky tady nejsou stejné jako ty ikonky v té hře, když se vám to zobrazuje na tou věcí, kterou máte upgradeovat. To je hermit nějaký. A tohle jsou dva mounty? Asi jo? Asi jo? To vypadá klasický nějaký jelen, či co? A tohle, nevím, to je něco novýho. Uvidíme. Něco zkusíme objevit, ale už běžej. Šmi... Wow! Prej, myslím, že měli vylepšit lučišníky nebo něco takového. A teda vylepšili je sakra. To je ten Legolas, tyjo. Hoši, to je dobrá, to je hotovo. Víc toho nepřijde. Hele, jeden žebrák a bourám.
Končím s váma, hoši. Je mi líto. Musíme, se nedá nic dělat. Proč furt štěká? Ty démoni už nemůžou na nás běžet, ne? On musí štěkat asi možná třeba na otevřený portál? Ou! Není ta značka toho dne červená? Nebo značka číslo? Doktore, tomu se říká číslo, víš? Římská číslice. Je červená, ne? To bude rudej měsíc. Přiběhnou komunisti. Příští noc. Ajajaj. Hele, tady jsou ještě dva žebráci, tak to je dobrý. Aspoň nejsou za žádným portálem. A tady je teda svatyně pro nějaký kočičky. To je ten mount, to je ten novej, myslím, že to vypadá jak ta kočka. Tak to koupíme. O, počkej, to je vůz. Tažený kočkama. Oh, shit, to je rychlý. Má to nějaký útok? Nevypadá. Ale je to rychlý jako blázen. Jak se to doplňuje? Kudy se do toho strká palivo? Ou! Oni něco žerou. Ty kráso, ty mají ale akceleraci jako blázen. To je nějaký elektromobil, to jsou elektrokočky normálně, to je... Pojďte to... Kde žerou věci? On to vyhrabe? Jasně, a sežere to. A já můžu teďka udělat... Ale oni nevystřelej vždycky. Jo, jasně, to je ta special jejich schopnost, ok, že prostě vyrazí vpřed strašně rychle. Dobrá, chápu. Rozumím. A teď jde vlna. Oh no. Pejsku, my nemáme zdi, ale to bude rychlá epizoda tohle. Ne, to ne, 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 to je farmář, to prčí, co jsem nechtěl. No dobrá, ale tu další zeď asi nestihnu už. Možná stihnu. Dělej, postavte to. Musíte rychle. To stihneme. To stihneme. Ah! To nestihneme. To nestihneme. To jsme stihli. Super. Další lučišníky potřebujeme. Všichni. Jenže oni na nás budou útočit asi ze všech stran, že? Proč já mám dva farmáře? Shield wall! To možná nebyl dobrý nápad, ale uvidíme. Jo, oni nás zatlačej. Aha, oni nás zatlačej. Takže oni nás nezabijou, ale zatlačej. To je docela zajímavé. Ale tady neútočej. Dobrá, paráda. Hoho. To je hezký, to se mi líbí tohle. To je para... To je... skoro to rozbili teda. Tak jo. On teda jezdí moc rychle, kolikrát ani nechcete dát tu jeho super rychlost, ale on prostě jede. Jemu je to jedno, on prostě jede. Tak jo, pojďme dál se rozšiřovat doleva. Tady můžeme taky něco postavit. Jo, vlastně jo, teď to tady byl ten tábor těch žebráků. Jasně, že můžeme něco postavit. To ví, že můžeme něco postavit, je to ta nová mechanika, já měl za to, že tam je ten tábor toho Joudy, který vám vozí ty peníze. No, občas teda aktivujete schopnost tohohle, aniž byste je chtěli, no. Že to je tím
ono to je při běžným, jakoby když chcete jet rychlejc a dvakrát zmáčknete tlačítko, tak automaticky on prostě zrychlí, no. Škoda, že to není jako ještě extra aktivace, to by bylo asi o něco lepší. Potřebujeme vykácet tady tohle, aby se tady obnovila tráva. A pak můžeme, ona se možná rozšíří i z téhle strany, tak to by mohlo být v pohodě. Ale tady je masakrozní zrychlení tohle, to je teda fičák. Hele, peníze potřebujeme. Obchodníku. Dělej, než si to vezmou. No to víš, že si to vezmou. Ne, ty vole, co to je tady? Jak na Václaváku. Šmelíme, má nějak vexláci. No dobrá, no tak tohle teda zbouráme, no, co se nedá nic dělat. Pojďme to skácet, já se potřebuji rozšiřovat i sem. Potřebujeme tady vybudovat další. Tady zatím vybudujeme lepší stěnu, lepší zeď, lepší ochranu. Jsem možná nemusel platit, když to budu bourat, no to je jedno. Je tam jenom jedna zeď, tak by bylo dobré, aby byla solidnější. Vlevo by mi to mělo teda začít dávat dobrý příjmy. Ty vole, přejedete za chvilku celou mapu s takovouhle. Hele, už je to tady rozšířený. Takže tady příští den postavíme krásně jednu, tady jednu zeď, tam druhou zeď, ty vole, tady postavíme farmu. Je to na blbě, že je u mostu, protože nám to umožní tak možná jednu, jako jednu určitě, maximálně dvě políčka. Nebo jedno, maximálně dvě. Dávám farmě jedno, maximálně dvě políčka. Tady hojlověj asi myši, jasně. Myši lověj. To dává smysl. U koček, že jo. Tak, ty jo, to je rychlost. Ale je můžou lovit asi kdekoliv úplně. To je paráda. Dobrá, dobrá, dobrá. Jo, a my musíme jít pro nový asi žebráky naverbovat. Tohle bych chtěl upgradeovat, to nevím, jestli na to máme teďka aktuálně. Počkáme ještě. Máme lepší zeď, to je super. Tuhle už jsme si vyzkoušeli v předchozím, no předchozím, v demu jsme hrali na streamu. Tu jsme měli, to bylo maximum, co jsme měli, pak už se to musí zase nějak, jo, pak už se to zase musí nějak upgradeovat pomocí něčeho. Útok nějaký bude, nebude, teď je po temném měsíci, rudém měsíci, červeném měsíci. Většinou nebývaly útoky. A já teda v tom Two Crowns to chodívalo vždycky trochu jinak, já jsem tak nějak furt navyklej na to klasický Kingdom nebo New Lands, že. Ale tam to bylo takový jako, tam to chodilo každý pátý nebo desátý den ta červená, no ta rudá vlna, rudý měsíc, ta hlavní velká vlna. Dobrá, takže takhle, no, přejedu vždycky, tyjo, zde je strašně rychlý. Hrozně, jak je to rychlý. Ale se mi líbí, jak opravdu je tady bohatý výběr těch zvířat, ne? Tady jako, co oni lovějí. Veverky, zajíci, co tady byla? To byla jak nějaká koroptev tohle, nebo no, to je nějaká koroptev, nebo bažan asi, nebo nevím. A slepice jsou tu klasický, takže jako jo, je to tu takový bohatší. Máte bohatší výběr. Máme bohatší jídelníček. Takže to si rozhodně můžou vybírat, co si ulovějí. Tak a jo, musíme počkat, až tohle joudové dostaví. Jo, vidíte, já bych mohl dojet. Můžeme? My máme? Doplníme? Pro ty žebráky. Jedeme! Zrychlení je opravdu rychlé. Díky tomuhle teda nebudou zas tak daleko. Šup, šup. Ej, on mu to vzal, to není fér. Tady máme toho koně. A tady je další truhla, ale ta truhla je... Tam jsou peníze, to brát nebudu. Pač, já mám peněz teďka plný měšec. A nepotřebuju... další...
aktuálně. Můžou žrát kdekoliv? Takže jo, ty jo. Tak tohle je těžce jako OP, tenhle vůz. Co je jako jeho nevýhoda, úplná jako nevýhoda? Možná to, že jste tak moc rychlí, že přejedete to, co chcete. To, kam chcete jet. Nevím. Tady máme štítonoše teda. Nebo štítaře, nebo... Ne, hej, on by stopil prachy. Wow. Ne, dobrý, nestopil. Jsou tady, OK. Ty vole. Jsem tam zaplatil za štíty a ta budova zmizela, že tady přestavuju ty hradby, že jo? A... OK. No počkej, tak tohle aspoň ještě vybudeme lepší. Tu úplně levou hradbu nestihneme. Oni i ty lučišníci mají ty štíty, tak to je... Já nevím, na co je pak použijou, ale k čemu jim jsou? Uvidíme. Utíkejte, utíkejte. On je strašně, nebo aspoň v tom demu, teď už je to lepší. Teď už se v tom líp orientuju, ale v tom demu to bylo takový strašně nepřehledný, že... kdo je vlastně... Kde je kdo? Protože všichni měli... A-ou. Jo, to se probourali rychle. Ale aspoň jsme viděli krásně, jak se bránějí, to je paráda. Jo, jenže vpravo je tam jenom jedna stále zeď. Ou! Co to je? Jo, tady jsou tady ještě berserkři totiž. Ou, tady na nás útočej. What? Oni mají nějaký helmy? Special. Tohle je jak nějaká čarodějná chatka tohle, co? Ale já mám pocit, jo, to jsou ty berserkři. Vy můžete mít speciálního... kdo tam jde? Tam jde, myslím, že stavař, jo? Jo, tam běží stavař, hele. To jsme ještě neměli, nebo na streamu jsme to viděli už, ale... Jasně, a ze stavaře se stane obrovský blázen, má kožišinu medvědí asi, co to je, a dvě sekery. Tady můžeme najmout dalšího chudáka, ale já půjdu tady vylepšit ty zdi, protože to je potřeba už těmahle dvojkovejma, nebo těmahle relativně základníma, oni se probijou rychle. Tak, farmářům postavíme chajdu, ať nemusí chodit furt domů. A navrbujeme stavaře dalšího, protože jednoho jsme teďka přišli. Ty mi dej prachy. Já bych mohl teoreticky vyupgradeovat tohle, jestli na to mám. Mám. Já na to mám. No a ten, on furt chodí tenhle týpek s tím, ten obchodník. Tak já nevím, jako. Máte peníze někdo? Jo, to víte, že máte peníze. Počkej, to nemůžu pokázat. Jo, ono už je to zadaný. OK. Ono už je to zadaný. On furt chodí. Třeba se přestěhoval. Třeba přidali novou mechaniku, že se vždycky jenom přestěhuje. To by bylo dobrý. To by se mi líbilo. To by bylo snažší samozřejmě. Oh, to je nová budova, co to je? Jo, to jsou ty... To jsou ty kameny létající, který ještě úplně nevím, k čemu slouží. Přijde mi, jak kdyby to znázorňovalo jakoby upgradey, který máte, nebo něco takového. Tak už máme po kamenech lítajících, tak uvidíme znova, jestli se to tady objeví, zase nám to se zbourá. Teďka ta budova, tím jak to budeme předělávat, ne? Tady taky musíme udělat lepší zdi, co nejlepší to půjde. Kvůli tomu, že jsou tady jenom dvě, tady jsou jenom dvě zdi prostě, no. By se probojovali velmi rychle. Tak a ještě jednou to vylepšete. Ježišmarja, poslední minci jsem za to dal. Poslední penízek. Oh, to je hezká hlavní budova. A kde ten bankéř? Ten bankéř mi přijde, že on jako téměř nevylejzá.
Hele, jedno políčko, no, se nám sem vejde, více nám sem nevleze. Je to škoda, no. Tady budeme dělat hodně peněz. Z téhle strany, tady je spoustu místa. Lepší zdi by to tady chtělo ještě udělat. No, a... Takže ty Shield Wall v podstatě, teď si tak říkám, neskonzumuje to ty... No to jsem teďka neměl dělat, protože oni si budou pro ty štíty a nebudou stát tam a nebudou střílet, běžte zpátky, jeden, ne, ty vole, jeden štít jsem udělal, jde tam, jdu tam tři. Že si to nekonzumuje ty štíty, jo, že se třeba opotřebovávají ty štíty při tom útoku. Hele, berserker, zmasakruje je. On skáče totiž do nich až. A teď já už si nepamatuju, jak to s tím je, jestli on jako umře, nebo jestli se z něj zase stane žebrák, nebo něco. Jako není, rozhodně není nesmrtelný tenhle panáček. Hele, tady máme tři žebráky v tomhle baráčku. No nic, já pojedu doleva úplně, tam naverbujeme další žebráky, tam jsou. Teď necháme najíst čičiny. Čičiny necháme najíst a vyrazíme do lesa. Bych to mohl dál vytěžit, vykácet. Potřebuji tu truhlu vzít, asi ji vezmeme, asi ji otevřeme, proč ne? Můžeme se zajet podívat dál doleva, co tam je. A myslím, že tam bude portál asi. Co jiného by tam bylo, že jo? Zase, ale, no jasně, ale furt nevíme, co je úplně vlevo nebo úplně vpravo. Tady je, tady je molo. OK. Tady je molo. Já myslím, že už můžu představit jako rytíře. V podstatě jako v úvozovkách rytíře, to nejsou klasický rytíři, ale ten typ jednotek. Já myslím, že už je můžeme stavět, takže znamená, že můžeme ničit portály. A tudíž se probojovat. Tudíž se probojovat k molu. Postavit molo. Můžeme mu dávat penízky jako na život? Nemůžeme. OK. Nevadí. Nevadí. Pojďte vylepšit ještě touhle hradbu. To je potřeba. Máme spoustu... No spoustu. Máme pár žebráků. Pojďme udělat dalšího tohohle, z toho Magora, se sekarama a koupit dalšího stavaře, protože tam bude jeden chybět. Tak. A jednoho lučišníka, ten se nestratí. Tak. A tady nám zničili hradbu. Oh no. Musíme opravit. No tak to je počkej, to je zrada. Oni jsou docela drsní, no. A mám pocit, že tohle nebude taková procházka růžovou zahradou jako minule. I když nevím, jestli nazývat tři pokusy procházkou růžovou zahradou, to jako... tak a super. Ten bankéř prostě nevylejzá. On mi přijde, že má úřední hodiny jednou týdně od 8 do 9 a to je všechno. Jako. Je opravdu simulace reálného fungování úřadů. No dobrá, tak pojďme zpět, tady se schováme a vyčkáme na další útok a vyčkáme i na další epizodu, protože pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom, ale tady máme dalšího Kingdom 2 Crowns a DLC Northlands. My se zase jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.